hard work, ingenuity and ambition. All things you'll find in abundance amongst the 15 million people of Shanghai over there to our southeast. And we've got plenty of that here on the grid as well. 20,000 horsepower, give or take, chomping at the bit to be unleashed for the Chinese Grand Prix. Shanghai International Circuit then, a 16-corner high-speed thrill ride. The long and ever-tightening right-hander at turns 1 and 2 tests a driver's patience, and the flat, open to the element's location, tests their skill in a crosswind. Two DRS zones will assist passing, and overtaking is available into turn 1, and of course down the kilometre-long back straight into the hairpin at turn 14. A warm welcome to Anthony Davidson, who's beside me in the commentary box today. Let's talk about Renault. We have a number of changes to the aerodynamic regulations this year, and the signs haven't looked good for them so far in terms of getting to grips with those changes. There are a few downcast looks within the team this weekend. I think they've been hit fairly hard by the new regs, but this is only the first step down a long road of development, and even if they don't maximise their points today, there are plenty more up for grabs this season. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Ricciardo, Lewis Hamilton, and Perez, Hülkenberg, Sainz, Ocon, and Roman Grosjean, Alonso, and a Williams, Pierre Gasly, and Leclerc, Magnussen, Bottas, Stoffel Vandoorne, and Brendan Hartley. Stroll and Marcus Ericsson rounds off the grid. Dobrý den, já jsem FG61 a vítám vás u třetího závodu třetí sezóny mé kariéry F1 2018. Jedeme v čínském Šanghaji. Startuji z 12. místa, z kvalifikace si zajel 13. nejrychlejší čas, ale díky penalizaci Valtteri Bottase jsem se posunul do 6. řady. Vedle mě Fernando Alonso, přijmul Carlo Domingo sám. Pinčila bude ta první zatáčka. A smyk! Už to lítá! Pojďme si na ten záznam podívat. Tady vyjel ze stopy, změnil si stopu. A tady zaklíní se od toho, co jsou Pierre Gaslyho, chytá to Charles Leclerc. Tak i Valtteri Bottas za Kevin Magnussen. Lítají trosky, no. A bude potřeba to restartovat. Všechno na sobě by měla být uložena. Tady zabrzdím dříve. A na skutce je tak jak Pavel, jako to bylo v roce 2016. Do prdele! Tady se si cpal jak torpédo. S tou okolností stejným stylem jako... Jako Kvyat. A už zase. Zase to stejný. Tak teď se byl příliš velký. Taky já to mám, mezi tím to použili minimálně jeden jezdec Red Bull a minimálně jeden jezdec Red Bullu. Říkám se Sainze, ne! Budu vám za pozdě s ním. Thank you.
tak načuje oba vozy Ferrari a oba vozy Red Bull. Už mám trochu naskon, já jsem na okona. Track limit. Už jsem dostal volování za kolize. Tak to. We're approaching the pit window. You'll be on the soft. Pojíme pit window. S obě stejným stylem jako torpédo. Daniel Kvyat. Teďka stylem Daniela Kvyata se dostává k větkáce Sainte. A to tak. Tak jsem se přece dostal. Před mnou Lewis Hamilton. A opět zkusí s těmi strategy zajet do boxu okolo G. Vypadá si ještě teďka zvýšit o jedno příčák. Ale hlutná jsem daleko. Zkusím opět ty strategie, abych se nezdržel boxe a za mnou problém. Nikdo nám odstupuje ze závodu. A je to Fernando Alonso. Pojďme se tady podívat. Protože to bylo na displeji jeho volantu. Tady už. Nezdravé zvuky motoru. A... Kupka zatočení. A virtuální safety car. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Tak. Green flag. Denom, zejme velký, zase vlají. A my to tady chtěl zkusit, no nejde, tu mrdále nepovedl se.
And just toss at me. Takový undercard, protože vím, že se příští kole bude hodně jistu zdržovat. Je celý dva. A plně si už zajížejí do boxů. Uvidíme, před který jste se dostanou. Všechno se chtěl Perez! A opět, stejným stylem Daniela Kvyata! Jsem i před Perezem! Pes je těsně za mnou a... Tak ale Perez asi bude mít Perezko. A já mi to moje zapomněl přeřadit. A do boxu druhá skupinka jezdců. Včetně mého týmového kolegy Nextrola. Nezvládl se tu poslední zadáčku. Posunul jsem se na páté místo. Za dvojitý jezdců v nebo. Ale jste v lidé zemi výtečně povedla. A to je si přede mnou ten. Ale že jsme nepoodjeli Lise Hamiltonovi. A teď to jednoduchý nebude, ale za mnou tak bude mi skopené za ní křídlo. Pézo už má!
Ricordo che se ci mi stoppi. Avete se non la sottavo, vale. Per se puoi farlo da me. Devo dire che tu devi essere, perché se vuoi c'è senza niente. Sì, to peníze trošku prostě nesnaží, ale pojíždí mi jako Daniel Kvyat v roce 2016 v plný kole. Musel jsem pořádně hraničku a pokusil se opět čekat Pérez vnějškem. Stál jsme bok po boku. Všechno to se měl taky Lewis Hamilton. A Pérez se pokusil využít malo se vstřímu smyk. Musí se před Pérez dostat vnějškem. Tak ne, ale má díky němu DLS call. Slipstream, DLS, zaputý. A Hamilton se taky dostává před Pereze. Dostává otázník, ano. Teď říkám, už DLS to nemá, ale Perez Hamilton bok po boku. A mezi tímto osobě mezi mnou PSM a Hamiltonem vyšla celá skupinka tým dopu. Skoro všichni. Já bych měl pořád stále dobrý grip, ale PS. No kolem jako muž máslem. Mu to tady vrací. Co Hamilton? Hamilton se posunul na šesté místo. Tak z Pérez bok po boku, všechno to následuje. Pérez už tím mám kolega, Esteban Ocon. Hamilton zas utečený na mě nalepený Lewis Hamilton. A Hamilton se roztáčí. Hamilton
Jdem to a pošetím dolů! Pojďme se na to podívat! Tady jsem náhnul ten bak po boku. Tady to uvidíme, tady Hamilton se... Tady vykladí Hamilton mimo stopu. Pak Lewis Hamilton trefí Sergio Pérez a už se roztáčí. A vypadá smutí mimo body. A to má za to, že je mistr světa. Velmi formy na fandím 19-20 jezdců. A ten 20. to vůbec nevadím. A tím je Lewis Hamilton. Takže to máš za to, že jsi mistr světa. Ale je se Pérez zase zlepšil do mě, já tady zkusím! Jsem zpátky před čekem. A mu teď bojuje na chvostu, bojuje! Tak to na první místě za ním oba jezdci Red Bull, Daniel Ricciardo, Max Verstappen. Na stupních vítězů prozatím mít dva mistři světa z mé kariéry, Sebastian Vettel a Daniel Ricciardo. Dobře, ale až tady radši. Že Pérez bude blízko Pérez zadní křídlo. A do toho se nám je, ano. Palbu na pět kol. No, uvidíme, jestli mi nekecáš, Jeffe. Takže jsme teďka ve čtvrté kole od konce. Sergio Pérez mě sestřelil. Tady už nebylo místo. Ano, je ta volant kvěžící doprava. To je doprava a já už si naprosto nic nevymyslím. Ale, ty vole, to nechápu. Vidíte to, co já? Opět mohl. Tady ale půjčo zatočí doleva. Když má přes tebou čistou stopu. Takhle se už je týmový kolega Esteban Ocon. Fantastic. Two cars at once. Very well done.
ale jsem měl říct dřív, když jsem ještě tady bojoval s Hamiltonem. Který nevím na bode. Takhle pes mi to všechno chce vlákit. Máme na to ale? Zaklínili jsme se, já a Perez, až okolo toho všechno se děle. Chcete ho využít? Ne, Foxy je zase u sebe. A s Hulkem, ne, to je Carlos Sainz, se to taky cpe. A je v sandwichi obou jezdů Force India. Our gap to the car in front is 13.0 seconds. Dáme okon to, co se nepovedlo týmu, kolik bude čekat, že jsem tady udělal chybu. Jsme se hotovi, že Pérez to mi vydrží. Na chvíli dvě kola, ale třeba na kol chce na to šesté místo. A Pérez se dostal před kolem se Sainze. Na letě to skoro 10 sekund. A obě Fosiny zase u sebe. Ale bohužel má jedno kolo. Pes má dále z koteče, my budeme tu defensivní stopu. A problém. Podívat, kdo nám odstupuje. A je to Brandon Hartley. Pojďme se na tohle novozelandského závodníka podívat. Jak by kaslí Magnussen strojovat tady. Život je jeho Honda. A na koni. S tím už nic. Kdo nemyslí? Švaně, vracíme se zpátky do posledního kola závodu. Velmi spolivím, že mi bude zbývat na pět kol, když mi zbývají 4 kola do cíle.
Alonso sono santi di cibi. Dove tira? Ale ještě není konec. Pes mi urval přední křídlo. A Fedo vítězí v závodě. Řízek moc byla každý spalivá. A chyba! That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. Všechno jsem vyprokl, já tady souboj se Sergiem Pérezem. Nedobrzdím. Tady si nebezpečně vlacím. Sáška s Estebanem Oconem a tady. Alan Sainz nezareaguje včas. A Bottas mě urve. A hlubně se takový byl Gasly. Schytal. Ještě. Jsi tady. Já se zase zpět dopředu. A Okon! Esteban Okon. To je závod. Kámo. Šílené poslední kola, ale to, co jsem měl v poslední zatáčce. Sebastiana Fettela na stupních vítězů. A tady si měla na pátém místě. Mezi to vlastně zvíjí dalo vytlává Max Verstappen. Ano, vytlává druhý Verstappen třetí. Ale je šest, než to upočíval si chvíle podívat na ten záznam od posledního kola. Ježiš, potřebuji to všechno ujíchat. Čtvrtý kýl na koně, šestý Esteban Ocon, sedmý Carlos Sainz, osmý Valtteri Bottas, devátý Ocon, desátý Pierre Gasly, Toto Rosso, mimo body, Pérez jako spadl mimo body, dvanáctý Kevin Magnussen, třináctý Lance Stroll, čtrnáctý Charles Leclerc, patnáctý Lewis Hamilton, šestnáctý Toto Fando, sedmnáctý Romain Grosjean, osmnáctý Marcus Ericsson, Grosjean a Ericsson za sebou. A závod jim minulý Brendan Hartley a Fernando Alonso. Hamilton má jenom 15 bodů z toho úplně za vůz o Austrálii. Pak dvě minulý řadě. Esteban Ocon, Carlos Sainz posunuli. No, Lando se taky posunul, i když ten nemá ani bod. Protu, kterou se Williams posunul před Renault. Jo, ale teď, co jsem říkal. Záznam. Takže si to přeskočit až na to 14. kolo.
अरे ऋषि जावियर से हैमिल्टन रोस्टर चल और इससे से दब कर तर क्या प्राइस है Mimochodem, kdyby přesto byl jenom Timo, tak si budu muset zvykat na to, že ty legiody už nebudou přímo na autě, ale budou přímo už na volantu. Ale zájemný souboj. Oboje jsou Force India, co na to nasledoval Carlos Sainz. A nic, okolo se to neměl jednoduchý. Ve Force India bok po boku. Ještě nejsme u konce. Ještě asi jedno kolo. Můžeme začít, myslím. Tady Sergio Pérez si vydá do defenzivní stopy. Zautočí na mě a já... Tady... Už ten kontakt, nikomu z nás se nic nestalo. Tady další trosky. Zřejmě někdo vrazil. Ano. Někdo vrazil do nikoho. A tady s agresivním defenzivním manévrem jdu před před Sergio Péreze. A teď mě tady Pérez vyboxoval. A to hlavní. Jde tady. Tady torpéduju Sergio Péreze. A se vrátit před Esteban Ocona a udržet si páté místo. Ještě jednou. Uvidíme, z jaké kamery to uvidíme lépe. Tady Victor Pérez, Josef Pérez, končí výsledku, mě se další, že jsem ho Victor Pérezoval mimo body. Pérez nakonec dojel na Lancem Strollem. Ale nakonec ho nechal na 11. místě. Když spadneš za Kevina Magnussena Lance Strolla. Tak takové bylo v poslední kole, když jsem torpédoval se mimo body. Great workout there today. How do you think it went? Was a pish. You really cut your way through the field today. What was your strategy? Teď si musím zase potěšit časí. We all underestimated you, didn't we? It was more like Dodgems than Formula 1 today, wasn't it? Pretty nuts. Ajajaj, to jsem posral. Great, well that's everything.
To jsem poslal, že to je jenom něco přátelskýho. Vedu Robertu, jak na letech, tak na trvení pořádně, zase se mi ujel. Bodíky se zase sypou. 31 bodů. Za 86 bodů celkem a zase mám plnou reputaci. Zvýšení jeden z těchto týmů. A jsem okolo jeden na showmanship a ten druhý na sportsmanship. Další pozvánkové závody. We've received invitations to new historic events. You'll be able to choose whether or not to participate before the end of this weekend. Hey. What do you think of this one? Cože? Jo, takže ještě něco spolné jednotky do Azerbajdžánu. Já se těším, že něco investuje tady do šasí. Mám tady ještě kontaktový spadink. Jaký je to mý kontaktu? Nekonektní upgrade. Takže do Azerbajdžánu, pokud se nechce posadit, mělo být tady Fuel Flow Regulator. Regulátor průtoku paliva. Jdeme na svým stíhačku. McLaren MP4 23. Než se vydáme azerbajdžánského Baku, čtvrtého závodu letošní sezóny. A pro dnešek se rozloučíme. Určit upgradeu, jestli máte upgrady srovnaly nebo ne. Jinak se se taky najde ultimátní upgrade. Myslím, že to už víte. A prší. Tak to bude zajímavá stíhačka. Taková já špatně zareagoval. Takže Sáleho. Ale že se stále. Víte, odpédoval jsem ho zase. Thank you.
Lotus, yes. Využívá se na čtyře zavítá. A už jsem dojel na Hoffmana. A zase, mega job běgec. Další klize s Kaufmanem. Přinoužím a pě. Naposledy byl Vodafone Formule 1 v roce 2013. Myslím. A pě to je... Stavej Williams z roku 1992. Tak to mě nevěnka. A už ujíždí a ty jahovi. A tohle musím byla snadné. A tohle si už uvídá. A že je pak čtvrtý závod, třetí sezóny. Má mi absolutně vysokou reputaci u hlásu. Lepší, že přinesl upgrade. Red Bull, Renault, Haas, Force India. Skoro všichni kromě Mercedesu a Ferrari. Pane bože, vážení přátelé, Mercedes má až šesté nejlepší auto. Tak a svítí nám to pěkně.
myslím, že už se po to chvíli vlastně rozločíme. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.